A my máme skladbu, kterou napsal skladatel, od kterého už jsme zhráli dnes jednu skladbu, a sice Andrew Lloyd Webber. A on napsal muzikál Jesus Christ Superstar, který po roce 90 také, bych řekl, významným způsobem oslovil mnoho generací v České republice znovu nabitou svobodou. A my jsme si pro vás připravili výběr některých melodií z tohoto muzikálu. A mě velice zaujalo to, že jsem zjistil, že on toto dílo napsal ve svých 22 letech. Takže to patří obrovská poklona před takovým uměním. Ale myslím si, že v tom příběhu těch posledních dnů Ježíše Krista se také odráží příběhy nás lidí. Že někdy máme radostné chvíle, jsme oslavováni, jsme středy pozornosti a někdy stojíme úplně na okraji. A doufáme a čekáme, že nám někdo pomůže. Ale máme jednu velkou jistotu. Lidé, kteří věříme, tak máme jistotu, že tady je za námi, stojí vedle nás ten nejvyšší. Takže Jesus Christ Superstar.